Jdeme tady Spike, Leona, Crow a Hypercharge na Bula, OK. Nevadí, ještě tady stále je jedna možnost, jo, nevím. DOBŘE! Dáme pane, vítejte u našeho videa a dneska tady máme další video z openingu fanoušku. Tohle video je pokračování toho minulého dílu, takže pokud jste ho neviděli, tak se nejurčitě koukněte, protože, jak už jsem říkal, vlastně navazují na sebe, takže by to dávalo docela smysl. Máte ho teďka v kartě. Nemě si to chci moc zdržovat, asi ani ne. Jenom na začátek řeknu, že pokud jste tady náhodou nový, budu moc rád, když dáte odběr, protože se snažíme dát 50 000 odběratelů. Nezapomeňte se také na like, video můžete sdílet nebo napsat nějaký krásný komentář. Nicméně my už jdeme na video. Okay, já jsem tady teďka musel vybrat nějakou star powerku. Tak snad jsem vybral dobře, protože tento cápek mi psal, co mám všechno vybírat. Tak jako já jsem fakt nevěděl, že tady bude star power. Každopádně zase začneme trophy roadem jako vždycky. A hnedka epika v prvním. OK. Brečící pin na netu. Proč ne? OK, v trophy roadu nakonec nic. Tak jako nemá si smysl takhle zvláště komentovat. A v těch star dropech fakt nic nebylo. Předpokládám, že to je zase do 50. OK, jsou tady ještě dva. Že to je o to stejného týpka jako ten minulý účet. Na jeho minulém účtě padla i normální legenda úplně ke konci, tak uvidíme, jestli padne i teď. Snad ano, klidně hnedka dřív. Nemusí být ke konci třeba teďka, že jo? Ne, OK, mytika úplně stačí, pojď brawler. Já nevím, co tady chybí za brawler, ale asi jich tady bude strašně málo. Ano, 17. Což je myslím víc než na tom předchozím účtě, ale je tady mín trofe, což je fany docela. Super rare, 100 coinů, 1000 pavru, 200 XP doublerů za super rarky. Samý rarky ty vole zatím. To je strašné, OK, epika mytika, ty vole, to mohlo takhle po jednom popřeskakovat na tu legendu. Nevadí, Metek je úplně super, brawler, ano, ne, to je Golden Barley zase, že jo, jo. OK, nevadí, skin pořád ujde, dalších 1000 pavrů. Já nevím, jestli to nebylo myšleno třeba ale na tento účet, že tady mám upgradit ty brawlery. A tady ti brawleri ani nejsou, kromě Colta, takže asi na, to jsou dostala na power jedničce, skoro všichni. Kromě Emsky, která je z nějakého důvodu na osmičce a Primo je na dvojce. A Shelly taky, zajímavé, a Daryl je na devítce. OK, to jsou zajímavé pavry, na to radši šahat nebudu. Epika, OK, nasraný pen na Bowa. Epika další, 100 pavru, už se blížíme ke konci a zatím jako nic, tady to bylo zatím slabý na tomto účtě. Tady myslím padla legenda v tom minulým, tady to nebude, nebo to možná bylo dřív. OK, ještě tady poslední dva star dropy na konci, tady aspoň epika, tady rérka a teďka tím pádem očekám, že to ten legendary star drop zachrání, protože tady fakt nepadlo vůbec nic na tomto účtě. Pojďme na to. Ta druhá star power na Daryla, super, takže bylo jedno, kterou bych vybral. No, tak nevadí, tohle zatím moc povedený nebylo. Snad bude zase ten další o něco lepší. OK, další účet a tady rovnou vidím, že je Leon. Takže tady nevím, jestli úplně něco padne, ale uvidíme. Tady jsou nějaké star dropy na konci, kolik jich je? 4, OK. Nicméně my zase začneme trophy roadem jako vždycky. A tady ten trophy road asi bude docela dlouhý. To je už nějak od 700 trofy, OK, od mín dokonce, od 500, to jo. Až po nějaké 2400 nebo kolik. OK, super rérka, 100 coinů. Další super rérka, 200 XP doublerů. Teď jenom rérka, OK. Unlockneme rankty. Super rérka zase, 200 XP doublerů. Epika, OK. 500 XP doublerů. Poslední star drop v trophy roadu bude jenom rare, OK. A my jdeme zase na pas. Teďka mi tady vyskočila oferka na 8-bita. Nevím proč. OK, super rérka, 50 pavru. Epika, OK. 100 XP, teda 100 pavru. Nevím, proč jsem řekl XP doublery. 1000 pavru. Pavru se hodí, super rérka, aspoň OK, 200 XP doublerů, ale jinak tento účet zase zatím nic moc. Moc tu toho teda ještě nebylo, OK, teďka epika aspoň, OK, 500 XP doublerů, to je fajn, dalších 1000 pavru, jen uvažu, oni to změnili, ne, nebylo to na 30. týru tady to, oni to dá na 25. Takže si to blbě pamatuju, já myslím, že to bylo na 30. Epika teďka, dokonce zrovna, kdy jsem unlocknul Franka, ale byl ten 200 coinů, OK. Mytika, ty vole, pojďme, brawler, boom, gadget na Daryla, tak nic, tak třeba jinde, no. Super rérka aspoň OK, 50 pavru. Už se blížíme ke konci a nepadlo jako doslova nic. Už jsem mi zapomněl, co teďka padlo z té metiky upřímně. Ale kdyby to bylo něco dobrýho, tak bych si to asi pamatoval. Teďka z epiky 100 pavru. Poslední dva star dropy tady a pak ty 4 a pak ty legendary. Tady jenom rérka, teď 100 kreditů. Teďka zase rérka, 1000 coinů, dalších 100 kreditů. A teďka tady ty 4 na konce. Super rare je první, druhý bude rare, třetí zase rare a poslední bude aspoň super rare. No teďka zase očekávám, že to ta legenda zachrání, protože tento opening nebyl dvakrát nejideálnější. Boom, je to Otis, což je mytický brawler actually. Já nevím, já v těch chromatikách jako chromatika trophy road brawleri jsou pro mě totálně jako neznámá, nevím co jsou za rarity, je to pro mě pořád nový, ale kamo, Otis je mytika, takže dosa Otis je asi dobrý, takže OK, asi to beru jako za zachráněno, řekl bych, protože padla mytika, OK. OK, máme tady další účet. Vidím hnedka, cápek má 41 win streak teďka.
Kinga. To je docela insane. Přeji hodně štěstí a Seven Steak ještě o něco navýší. Začneme zase Trophy Roadem. Capek se zase jmenuje Sub to Neptunex, takže dejte určitě odběr, děkuji moc. Začínáme super rarkou 100 coiny, OK. Zase super rarka 100 coinů. Unlockneme ranked mod. Tady je zase ty vole dlouhej Trophy Road, to je cool. Tu kolik tu toho je ještě, actually. Jako docela dost. Škoda, že nedal těch 5000, tam je mytika pak, jo. Necelých 1000 trofej mu na to chybělo, což není ještě úplně málo, víš co. Třeba příště uvidíme. Super rarka 100 coinů zase. Ty vole, tady je teďka zlevněný legendary brawler z nějakého důvodu. A já se bojím, že jako na něj nazbírá kredity cápek. A bude to pak na mě, co jsem mu vybral za legendu. Protože teďka si myslím, že není úplně aktivní. Všichni mají rádi kaktusy, ne? Vezmeme Spike'a. Já nevím, kámo, doufám, že se k tomu nedostanem. Ne, už mám 400, ty vole, to je v háji. Já už mám pocit upřímně, že ze začátku tady byl nakliklý Stew. Já jsem vzal z nějakého důvodu Franka. Nevím, proč jsem to udělal. Strašně mě to štve. Prosím, jestli mi budete dávat účty do openingu. Udělejte to jako ten jeden cápek, nevím, jestli to máte v tomto videu nebo v jiným, ale jeden z vás mi dával dva účty, u obou mi psal, koho mám brát. Jestli chcete, ať beru něco podle vás, tak mi to prosím dejte vědět, protože já pak se cítím blbě, že jsem třeba vzal něco, s čím jste nebyli úplně OK. Já už, on už tam je skoro ten Crow, to už se nazbírá určitě, te v háji. Nevím vůbec, co vzít. Teďka ale padla Willow. Ne, aha, skin na Willow, do prd. Mohla to být metika, to by bylo krásné. Nevadí, co se dá dělat. Skin jako skin, asi jako dobrý. A když tam byla ta Willow, doufám jsem trošku spíš v ní jako takovou. No, 400 kreditů a už zbývá 115 jenom a ty prostě dáme tady. Takže já, kámo, nevím. Nebudu nad tím přemýšlet. Vezmu toho Crow a omlouvám se. Nevím, co jsem měl vzít. Ok, to bylo všechno z Trophy Roadu, takže už teď jdeme na pás a tady jsou jenom star dropy. Na konci jsou 4 bonusový. Takže jdeme na to, začínáme rarkou. Další rarka, super rarka, aspoň OK, 50 powerů. Epika, 500 XP doubleru. Super rarka, to je fajn. Zatím to docela ujde, další super rarka. Ideálně, ať padne nějaká druhá legenda, ať máme jako nějakou větší šanci, že jsem se třeba trefil do výběru, víš co? Když padne Leo nebo Crow, tak snad jako nechtěl tu poslední mytik. Teď třeba Bow, OK. Ne, to je skin zase do prdel. Nevadí. I skin je fajn, teďka co? 100 powerů, OK. 25 powerů, 50 coinů. OK, teďka 3 rarky po sobě, to je takové super rarka, aspoň teďka OK, 30 kreditů. Další super rarka, teďka byla jedna rarka, tak menší pauza, ale OK, další dvě super rarky teďka po sobě, takže asi fajn, teďka zase rarka. Mytika, ty vole, a přeplo se to na legendu. Dejte tam toho Leona nebo Spike'a, pojďme na to. Boom, to je zase skin na Broka. Jako skiny padají, to je fajn, jestli je cápek na skiny, tak možná bude rád, ale jako já bych radši brawlery upřímně z důvodu kontentu. Ale jako skiny jsou pořád fajn, co si budem. Ještě tady vlastně je jeden legendary na konci, ty vole. Tak dobře, ještě tady máme jeden. S tím jsem úplně nepočítal, vzhledem k tomu, že tady padlo a tak 3 star dropy zpátky a tak za další 3 star dropy je další, ale nezlobím se, víš co, jsem naprosto nadšen. Tak dejme to teďka toho Leona nebo Spike'a, to je skin zase, to je skin na El Prima, El Rudo Primo, ty vole, to není možný. Dobře, tak dáme ještě tady tento teda star drop, aby se neřeklo. A ještě tady ty 4 na konci, na to jsem trošku zapomněl. A pak jdeme a to už musí padnout brawler. Spadne kam třeba 4. skin nebo kolikátý, tak to bude jako docela funny. Ale jako furt asi lepší skin než třeba 1000 coinů, ne? Capek má 4000 coinů, což není nějak moc, ale věřím, že za brawlera bude asi radši. Pojďme na to, boom, boom, to je skin na Colta, co to je? OK, nevadí, ale jako padlo hodně skinu, já si myslím, že to byl zase docela povedený opening tady tohle. OK, další účet, tady zase jsou vybrané ty star dropy a je tady i nějaký ten Trophy Road, tak tím začneme. Super rarka hnedka v prvním, 50 powerů, OK, ale tohle je všechno, druhá super rarka, moc tu toho ale teda nebylo, co si budem. Dobře, teďka už teda jdeme na pas a uvidíme, jak se to povede. Stále nepadla legenda, to už těch účtů za sebou máme fakt hodně, takže mohlo by se to stát, ale na tomto účtu prostě je 1400 trofe, tak nevím, jestli to úplně stane, tady zase 15 brawlerů, takže kdyby se to stalo, bylo by to hustý, ale asi se to úplně nepovede. Super rare, OK, nakonec epic, spray na Dynamika, další super rarka, ona snad nebyla rarka ještě, to je zajímavý, 1000 powerů, OK, rarka přichází teďka super rarka zase, epika, OK, nepřepla se, spray na Leona, epika zase, se to tak po jednom přeplo, ale zase to zůstalo na té epice a už se to nepřeplo výš. Teďka už jenom rarka, 1000 coinů, další rarka 100 XP doublerů, dalších 1000 powerů, další super rarka, 200 XP doublerů, další super rarka, neuvidíme, co tam je, protože se teďka unlocknul Brock, 10 gemů, epika, nepřepla se zase, tyjo, epika prostě vždycky musí zůstat, další epika, ok, teďka nezůstá, teď se to přeplo, co tady bude v mytice, brawler, ano, je to gas, jestli to není skin, ano, je to gas, ok, tak aspoň něco, úplně to beru, jsem s tím úplně ok, brawler jako brawler, když teda samozřejmě čím větší
větší rareta, tím lepší. Další super rareka 100 coinů, teď už jenom rareka. Další super rareka 200 XP doublerů, 1000 coinů. Teďka jen rareka. Už se blížíme ke konce. Tohle je poslední star drop mimo ten legendary. Ok, nic moc teda, takže já věřím, že teďka v tom legendary něco padne. Dobrá, jdeme na to, co tady bude. Skin na Broka. Postal Brok. Ok, to vůbec nevím, že existuje takový skin. Teda jako vybavuju si to. Teďka, ok, je to v rank modu. Dobře, ten název si trochu vybavuju, ten vzhled vůbec, ok. Ještě pin na to, to je fajn. Ok, my jdeme na další účet. Ten je zase o to stejného cápka, co ten minulý účet. Jenom tady teda má o něco více trofe. A tady se asi nemusím strachovat, že by se unlocknul někdo další mimo Leona, takže to asi nemusím řešit. Vím, že trophy road je tady docela velký. Nebo hlavně je tady myslím legendary star drop, ano. Takže vybereme trophy road, kromě toho legendary star dropu, ten se necháme nakonec s tím star dropem v pásu. Ok, další rérka, myslím, že druhá. Myslím, že jsme otevřeli už jeden, tož tam byla rérka. Teďka epika, ok, mohlo to být ještě lepší, ale nevadí. Další rérka. 920 kreditů, to je hodně. To ještě nakonec to Leona unlocknem, ne? Ne, já se nemyslím, asi těžko. Pak je tady ještě 9 star dropů na konci, ok. Takže začínáme v pásu, první rérka. Teďka epika, ok. Spray na Squeaka. Ok, zase epika, ano. 200 coinů, 50 coinů, teďka z rérky. Super rérka, první myslím na tomto účtě spray na Bula. 100 kreditů, rérka, zase rérka. Super rérka, 100 coinů, 50 coinů, dalších 50 coinů, 100 kreditů. Ok, mytika, co tu bude? Boom, to je sam nebo skin, skin asi, že? Ne, aha, ok, tak je to sam. Tak sam je asi v pohodě, hele, je to epický brawler, to je moc fajn. 9 z 24, nevím kolik má sápek brawlerů, na to jsem se nedíval, ok, zhruba půlku. Mohly padnout actually i super rérky, takže epika je fajn, ale viděl jsem, že měl Spike a Crowa, jo. Tak to nevím, no, na legendu to moc nevidím, ale třeba nás to mile překvapí a legenda padne. Ok, další epika, spray na Fanga, teďka jenom rérka, další rérka, další rérka, ze všech těch tří rérek posledních myslím padla jiná věc, teďka nějaká padne po druhé, bude to konkrétně 100 XP doublerů, super rérka teďka, 200 XP doublerů, další super rérka, 100 coinů, další super rérka, 30 kreditů, rérka, 100 XP doublerů, ok, epika aspoň, max, nebo jakože pin na max, max úplně ne, max by byla super, jakožto mytika, tady 100 kreditů a teďka tady 9 star dropů na konci a pak ty dva legendary, uvidíme se ještě třeba v těch posledních 8 nebude nějaký legendary, ale samozřejmě šance je na to menší, už jenom tím, že zbývá čím dál tím méně star dropů, po každém star dropě co nějaký otevřu, epika, mytika, ne, ok, už to bylo docela blízko, co bude v této mytice, 500 coinů, děkujeme, převelice, snad to za, ok, další mytika, druhý pokus, Supercell, boom. Perl. Ok, já si myslím, že fajn. Jo, jakože myslím si, že těch 500 coinů vynahradili dost hezky. Já jsem úplně happy a ještě tady stále jsou tyhle. Fakt právě padly 3 mytiky po sobě, jako bez prdele. Jako kdyby se tady ještě přebylo na legendary, tak bych jako chcípl. 3 mytiky po sobě. 500 coinů, perl a gadget na Shelly. Ale ty vole, 3 mytiky po sobě jsou insane. To je jako želaky jako prasa. To fakt ty vole, to je insane. A teďka ještě zbývají ty dvě legendy. Tak uvidíme, co tu bude. Jdeme na první boom. Hypercharge na Jessie, ok. A na druhý, poslední star drop na tomto účtě. A pak už se přesouváme na úplně poslední účet v této sezóně. Jdeme na to, boom. Já jsem se fakt lek. Přísám, já jsem se fakt lek. Ale docela dost rychle mi došlo, že vlastně Crowa má, takže mi došlo, že to je skin. Ale jako už jsem tady mám ty vole začal skákat, jo. Ale já si myslím, že cápek nemůže být nespokojen. Tento skin na Crowa je fajn. Hypercharge, to už ani nevím, na koho padlo, ale ten se taky může hodit. Perla sam padly. 3 mytiky po sobě. Myslím si, že velmi povedený účet. Ok, jak už jsem říkal, tak jdeme teda teďka na poslední účet. Tady už jsou zase vybrané všechny věci kromě star dropu a kreditu. A na konci ještě. 5 star dropů. Začneme ale zase trophy roadem, kde hnedka začínáme 500 kredity. Tady můžu brát zase všechno, co chci, jenom kdyby došel k Mortisovi, tak mám vzít toho. Začínáme rérkou 50 coinů. Ok, epic mytika nakonec. Player iconka ale velice pěkná, upřímně. Můžeme konout vlastně, co tady je 17 brawlerů, ok. A k tomu Mortisovi docházíme hnedka teďka. A ještě je z nějakého důvodu ve slevě, takže to asi unlocknem. Rérka 100 XP doublerů. Další rérka 25 powerů, 200 coinů a poslední star drop v trophy roadu bude super.
superrare se 100 coiny. Jdeme teda na pás, začínáme tam superrarekou 100 coiny zase. Epika, OK, 100 kreditů, to se asi hodí. OK, mytika, nepřeplo se to na legendu, bohužel. Je to Ems, to je určitě nový bro, dobře, není, no já už jsem zvyklý, to je epika, to je tady 17 brawlerů, ale ta Ems tady prostě je, no tak nic, no. Epika, přeple se to zase na mytik, nepřepne, OK. Další 100 kreditů, ale to jo, hezky, hezky. Teďka rarka, 50 coinů, další rarka, 10 kreditů, ty kredity padají hodně, ty jo, ten Mortis jako bude unlocknut určitě. Epika zase kredity, ne, OK, to už by bylo docela fané. OK, 25 powerů z rarky, super rare, spray na Karla, další super rare, pin na Colta brečící, teďka jenom rarka, 50 coinů, 25 powerů z rarky zase, Mortis unlocknut, OK, super rare, 100 coinů, zase super rare a zase 100 coinů. Legendary! Ano. Pojďme. A dejme tu legendu. Jako už tady nemáme tuto season jinou šance. Tohle je poslední účet, takže dejme tady Spike'a, Leona, Crow'a, Hypercharge na Bula, OK. Nevadí, ještě tady stále je jedna možnost, jo, nevím. Dobře! Ale jestli tři mytiky po sobě byly hustý, tak dvě legendy po sobě už je fakt insane. Co tady bude? Star Power na Dynamike'a. Ale OK, tohle je crazy. A teďka dáme to zase do třetice. Ne, ale to už by bylo jako fakt crazy. Dva účty po sobě, na jednom tři mytiky po sobě, na druhém tři legendy po sobě, to by bylo fakt jako crazy. To je hustý. To by bylo hustý, jako už tak je to hustý. Tři mytiky a dvě legendy po sobě, to prostě crazy, ale tři legendy po sobě by byly fakt jako šílený. Ještě kdyby třeba v té jedné prostě fakt něco padlo, aspoň brawler jakýkoliv, tak prostě bylo by to fajn. Ještě ta legenda, kdyby fakt padla, to by bylo crazy teprve. Začíná se mi trošku sekat bravko, to bude určitě z toho, že se nám tady blíží legendární brawler a můj mobil to těžce nezvládá. Už se na něj psychicky připravuje. Teďka se asi jako nic s tím mobilem dělat nebudu na těch posledních pár star dropů, za to se omlouvám. Máme tady asi poslední už jenom teďka dva star dropy, myslím, a pak ten legendary. Ano, super rare teď. A dáme ještě jeden legendární, dáme 4, nedáme, OK? 200 XP dublerů a jdeme na poslední star drop dnešního videjka. Jdeme na to, boom. To je Bell, která je epic. OK, hej, to je asi v pohodě, řekl bych, ne? Myslím si, že to je velice převelice fajn. OK, dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Pokud ano, určitě tady zanechte like a odběr, jak už jsem říkal na začátku, snažíme se dát 50 000 odběratelů, takže byste tím úplně brutálně moc pomohli. Aby viděl, že se video dokoukali do konce, napište prosím do komentářů hashtag 3M2L, jakože 3 mytiky, 2 legendy, chápete. Pomůžete tím algoritmu, někým uděláte strašně velkou radost, protože uvidím, že se video dokoukali do konce a tudíž, že vás bavilo. Na komentář vám dal srdíčko. Nicméně už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme zase u nějakého dalšího videjka. Ahoj!